Ahoj, jsem Maki a vítám se dalších simíků. Dneska se budeme teda nakonec stěhovat. Snad jenom dva lidi byli proti, aby jsme se nestěhovali, ale já se přestěhovat chci a vy taky. A děkuji, že se vám líbila stavba. Líp si teďka projdeme, až se teda přestěhujeme. Asi pravděpodobně prodám všechny majetek, protože si myslím, že mi asi k prdu aspoň dostaneme nějaký peníze ze zemí, jich máme hodně, tam to je to vybavený, ale když už, tak tam si to upravíme, nakoupíme nové věci, takže tak. Takže přestěhovat se dáme, teda ona jde uklízet, no to nevadí. Teď si jenom říkám, jestli mám dostatek financí se přestěhovat do toho baráku, protože nevím, kolik může stát. Vážně se mi tam už někdo nastěhoval. Kolář. Co? To je smůla. Já tolik peněz nemám, takže ti nemůžu vystěhovat. Vystěhovat, jasně, já chci vystěhovat. Domácnost zařízeno, ponechat, prodat majetek, tady to necháme zařízený a změníme to. Takže dobrý, dostatek financí jsme měli, já nechápu, to nemám ráda. Vy postavíte si baráček, už to mám postavený nějaký a hned se vám tam někdo nalifruje, prostě ani se nezeptá. Ale chápu, jako nemůže být zase volnej, že jo. Baráček se vám líbil, jediná připomínka, nevím od koho teďka byla, ale že je škoda, že to je jednopatrový. Je to pravda, já většinou vždycky stavím taky dvoupatrový, mi se to líbí víc, ale chtěla jsem něco novýho, takže proto je to jednopatrový. Třeba neříkám do budoucna, pokud se nám bude rozrůstat rodina, tak tam budeme dodělávat i to druhý patro, protože myslím si, že místo tady na to je udělat ty schody a tak. Co jdeme upravit jako první, oni se tady stejně asi nějak, je, ono umí chodit, jo, my jsme vlastně už batole. Ježiš, opět na to zapomněla, že jsme, batole, dítě, my jsme batole, my jsme se nechali vyrůst, já na to zapomněla, vidíte, tím pádem tuhle postýlku už nemůžu, tak to musíme změnit. Co bych asi chtěla dneska tady udělat, tak je samozřejmě, aby si trošku zvykli jako na nový prostředí a tak, ale zároveň bych chtěla pořídit zvíře, protože je pravda, jedna slečna už mi tam píše dvě videa pod sebe, teda po dvou videích, chápeme se, tak mi tam psala, že bychom mohli mít třeba zvířátko, což je pravda, já ho nedávám většinou, nebo když už tak psa, ale tady bychom si dali číču, takže jdeme vybavit něco pro kočku. Tam tady ještě nějaký hračky, hlavně záchod, ten nesmím zapomenout. Děláme tady dětský takový koutek, mohli bychom tady to za tou kuchyňskou linkou, stejně tam nic není, tak to aspoň využiju. Trošku jsme to tady vybavili teda i pro kočku, mám tady misku, kterou naplníme, má tady i prolejzačky nějaký hračky, ale chceme si ji adaptovat. Já ještě na ně nekoukala, takže se na to koukneme spolu. Jestli si to vezmeme od koťátka, či už z švičí a tak. Co mi tady chybí, tak je počítaček, tak koukám. Pravděpodobně časem tady budeme získávat nějaké nedostatky, které nám tady ještě tak trochu jako třeba chybějí a tak, aby jsme věděli teda, co si všechno máme pořídit. Objednat ne, asi nechceme adoptovat, to by bylo asi nejlepší. Adoptovat koču, číču, prcek, nevím kam, mohla by se splazit set. Udělat nepořádek, to ne, my se hned budeme tady hezky pomoct kostičkama, to ne, budeš si hrát, skládat, ano, ty budeš chytrý. Takže jdeme se na to podívat. Očividně tady máme dvě dost podobné kotě a kotě, řekla bych, že tohle to budou sourozenci, je jich tady celkem dost. Většinou si beru čiči, kočky, jako holky a možná jsem si dala kocourka, tenhle ten šedivý je tady hezký moc. Je nevykastrovaný, což mi vůbec nevadí, já v tom moc tady nevidím rozdíl, pokud nemáte kočku, kvůli tomu, že si teda může přinést nějaký koťatek, kdyby náhodou. Berem si Verna, sice je vykastrovaný, ale i když my si tam můžeme vlastně dát víc jich. Teďka bych řekla, jako, kde to mám potvrdit, já můžu dát jenom křížek. Víte co, mně se to podle mě seklo. Rozhodně se mi to seklo. Vezmem si kocoura, sice jo, má tady ještě ségru, ale nám je k prdu. Naše makanda je smutná, abyste se neděsili, jo, kvůli tomu, že jsme viděli smrt, když jsem hrála chvilku, no umrzl mi tam kluk, ne mě, ale jiný rodině tam umrzl kluk a prostě umřelo dítě, no jednoduše. Vždycky takhle můžete si s ním jako, jak to říct, trošku seznámit, jestli si sednete, jestli náhodou třeba nebude, já nevím, nějakou špatnou vlastnost a tak. A krátký ocásek, už se v dnešní době moc nedělá, ale nevadím. To rovnou adaptujem, většinou jsem ten ty, který je nerozhodný a ne, tebe si nevezmu. Hele, když jsem tě už pozvala, tak si tě rovnou i vezmeme. Mazlíček Bern. To fakt ne. Berna necháme, protože nevím, já nerada asi vymýšlím z jména pro zvířat takhle v simítkách, protože mi přijde škoda, když už nějaký mají, tak abych jim je jakoby zanechala.
Jo, asi bych to takhle nazvala, takže máme krásnýho kocourka a prostě jsi sakra vystrašená. Zetmi, můžete mi říct, proč, když už jsme si vzali ten lektár na to, aby jsme se nebáli, proč se furt tý tmy bojíme? To je úplně napěst. Pokud si dobře pamatuju, tak minule jsem řekla, že jsme mohli najít Kassandře nějakýho přítele nebo něco takového začít budovat. Těším se na to, protože jsem zvědavá, jaký tady máme ksichty. Řeknu to asi tak. Mně se většinou ty simici, které jsou tady už daný, jako vytvořený, tak se mi absolutně nelíbí. Takže se těším na to, co vyberu. To je asi pro mě dost velký nezvyk, tak je to mít jenom jednu koupelnu, jo. Já jsem zvyklá mít dvě koupelny, takže možná do příště uvidíme, tak si tam nějakou dodělám znova, protože ten záchod je celkem důležitý a potřebný a tak trochu... Jsem to teďka nestihla, jo? Super, vlkodlak, jasný, jdu se měnit. Yeah, tam se vždycky. Z čeho mazlíčci blázní? Z televize. Já vím, že se bojíš televize. To nevadí. Zlato, já tě hezky utěším, poznat, pochválit, obejmout, mluvit. Makando, ty si klidně tady běhej, co chceš, stejně jak se musí vyřádit, takže vlastně v tom ani nezabráním. Trošku mě mrzí, že tady není víc akce tady teďka na toho vlkodlaka, jako předtím, když byla dítě, protože z toho byla jako nadšená. A teďka vlastně ona, i když to bude možná tím, že já jakože zuřím, možná to pak zkusím, až se předměním, jestli tam bude nějaká ta interakce, protože ta by se mi v celku líbila. Já si to rovnou tady označku, když už tady... jakoby řádím. Co máme, co nějaký bleší trh, tam jsme možná mohli někoho najít teoreticky. Půjdeme tam sami, naučíme ségru chodit na záchod. Rodiče se snad o dceru pak pohlídají nebo postarají, chápeme se. Je, já jsem ti tady nedala záchod. Čičo, ty vogo, to je celkem taky důležitý, na to jsem úplně zapomněla. Dáme ti krásný takhle modrý, dáme ti ho na to do koupelny. Budeš ho mít tady venku, tady je prostoru, tak to budeš mít venku. Je tam stříška, takže je to v celku. Už jsem ti to sem dala, už můžeš jít na záchod. Už můžeš jít na záchod. Dokonce, jo, to mě nenapadá, sakra, ji tam nemůžu dát, sem jdi. Nesváže sníh, ona nemá ráda sníh. Sklazená, poněkud chladno. Tak tady zvýšíme, co? Na vyšší teplotu dáme teplo. A dobrý, čičinka už nám jde na záchod, jo, vidíte, to už je na záchodě. Krása. Máme tady sníh. Nás ještě není, ale tady je krásný sníh, ok, bleší trh. Máme tady nějakého teenagera, který by dospělej, dobře. Čaroděje tady dokonce máme, dospělá, všichni jsou tady dospělí, tak to je špatný. Dobrý, tak tady budeme muset někoho hledat, dospělí. Sakra, jsou sami dospělí, bože můj. Důchodkyně, no, tak tebe taky nechci. Mladý dospělý, nic moc. Teď si říkám, jako kde bychom teoreticky měli najít nějakého studenta, jo, jakože obecně, jasně, může si někoho přijít ze školy, nebo nějakým barou, možná, možná se půjdem, anebo v parku, bych mohli zkusit park, nebo v posilovně, tam asi taky na co. Centrální park, ne, tam se dělají svatby, když už, tak by šla do klasického parku, který je tady, do tohleto, tam je přijde, že možná by se tam někdo mohl nacházet. Uvidíme, zda teda se tam někdo bude nacházet. Řekla bych, že to bude pro nás celku jako složitý dospělý. Tady někdo na bruslích, ale můžeme se zatím zabruslit, pokud ti někoho nenajdem. Tady máme i někoho ve stánku, to je zase ženská. Všude se má ženská, všem jste si. Moc chlapů tady není očividně. Důchodce, no ten máme taky k prdu. Mimozemšťan, dospělej. Teenager, ha. Josef. Který je namalovaný, ale se vadí. Úctivě přeto. Sice je namalovaný, jo, vypadá trošku divně. Ale musíme se smířit s tím, co je. Takže na první lásku si myslím, že by to mohlo stačit. My dostačující, nemůžeme si vybírat až tak, jo. To by bylo divný. Sice jako jo, my máme jako krásnou slečnu, ale prostě teďka tady ty kusy nejsou, jo, jak si, jako by to. Mně přijde, že tamhle semínka je trošku světa. Protože jsme tam brali tu dým. Ale další teenager. A proč jako se mnou nebavíš? Proč je nasranej? Teenager, Roman. Ty jsi taky hrozný. Ježíš, no tady jsou hrozný kusy. Ty jako, to je šílený to, co tady najdu. Vychovaný, no to vidím, jsi nějaký smutnej. Víte co, známíme se s nima víc. Jakože s více lidma. A pak uvidíme, kdo bude ten pravý.
Zatím se mi... není zatím hodný žádný týpek, takže to bude špatný. Já chci někoho, s kým si ty holky budou rozumět, což zatím nevypadá ani jeden, ale bohužel jako. My toho kluka musíme úplně oslnit, že úplně wow, ty jsi úžasná. Když se nám asi nepovede, ale chceme to zkusit. Je, my nemáme hydrataci, no to je v háji. To je nepraktické, proč nemůžu tady do zezírka vodní návnada? Ježíš, Maria, běž se, nevím, umýt si ruc. Hele, Lucie je gotová. A hezká holka v celku. Ale, co? Představit. No, z těch kluků, sice je to holka, ale vypadá teda nejlíp. Že by se měli holku, to jsem nikdy neměla. Jakože, takhle, dcery. Ale mohli bychom mít holku. Když se tak vezme, máme dvě dcery. Jedna z nich musí mít 100% rodinu, kterou budeme pak rozvíjet. Takže ta druhá si může dělat kariéru a cokoliv jinýho. Zatím si s ní nejvíc rozumí. To bude možná tím, že to je holka jako ženská, ale i nevím co. Zeptáme se na romantické preference. Zatím tuhletu část jsem nikdy nepochopila tady, že ji přidali a vlastně k čemu je, když vlastně všichni řeknou, že jsou otevření ke všemu a tak. Vlastnosti neflirtující, no, tak to, u ní to rovnou asi zabaluju. Sice byla sympatická k nám, ale... Simíci, kteří jsou neflirtující nebo mají aspiraci, že jsou neflirtující, jsou s ním, je to s nima děs, je to strašně těžký se s nima nějak extra seznámit, takže teoreticky, pokud tady ještě nenajdu, jsou tady samý děti, jo. Na vás čekat fakt jako nebudu, faninka, k čeho faninka, nebo koho faninka, nebudu na vás čekat, protože by to bylo strašně nadlouho. Teenager Oldřich Gotová, počkej. Počkat s tou, co se bavíme, není taky gotová náhodou. Gotová! Takže byste šli do jejího sourozence. To se mi začíná líbit. Prosím, doufám, že budeš rozumnej a koketní jako tvoje sestra. Ten je zatím i nejhezčí z těch, co tady prošli dneska. Očividně má asi ráda hudbu, protože si teďka tady broukala, což je dost neobvyklý. Jasný. No, chvilku se s ním pokecám a uvidíme, jak na tom budem. Ty jsi teenager taky? Kámo, vždyť ty vypadáš jak moje babička. Myslím jako v Simíkách, kdyby byla babička, chápeme se. Vždyť jí vypadá jak její máma. Okej. Dáme poznat, protože mě zajímá, co zatím má za aspirace, protože ještě neznáme, nebo vlastnosti, že doufám, že nejseš neflirtující. Dobrá, mám chvílku času. Perfekcionista. A v rámci možnosti jako dobrý. U něj ještě nic nemáme zatím, že je perfekcionista, takže se zeptáme, ohledně koho preferuje. Romantické preference, protože nás to zajímá. Protože zatím vypadá jako sympatický a mně se jí celkem líbí, že by to mohlo být zajímavý. Zatím nikdo, že se snaží na to přijít. Že bysme mu to zkusili změnit? Výzva přijata. Každá asi tahle ta celá... otázka, koho má, koho preferuje, tak je asi důležitá u těch teenagerů, nebo asi má nějakou váhu, protože u těch dospělých mi přišlo zatím, že je to takový jako bezvýznamná ta otázka, což tady je fajn, že to vypadá zajímavě. Zeptat se, jestli někoho vůbec má, protože to je taky důležitá otázka, protože bych nechtěla dělat do někoho, kdo je zadaný. Vyměnit si čísla, no samozřejmě, sice i máme vyměnění už dávno, pokusit se svést. Myslíš, že se ti to povede, když ještě nemáme nic růžovýho tady? Ale mohli bychom to zkusit. Je nezadaný. Krásná zpráva, úžasná zpráva. Pokusit se svést, sakra, co uděláš za to, že ho pokusíš svést? To mě zajímá. To mě velice zajímá. Počkat na akci. Okej, trošku se zakroutí a tím někoho teda svedeš, jo? Jako fakt? A daj si číslo. Vždyť jsme si už dali číslo sakra, tak proč ho dáš znova? Vypadá to fajn, jo? Neřekl, že by si mu to nelíbilo, nebo něco pochválit, ale jasný. Políbit na krk to ne. Dáme první políbek, buď ho přijme, nebo ne. Vypadá to, že ho přijme a že to bude v cajku. Dobrý. První krok máme, první metu máme. Takhle, první metu máme. Políbit na krk, to je nový, už nějakou dobu, ale dřív to tam nebylo. Očividně se mu to líbí. Rovnou se můžeme jako zeptat, zda nebude jeho přítel nebo přítelkyně. Zatím bych to asi nedávala, dáme tomu čas kvůli tomu, že musíme zjistit, zda se mu opravdu líbíme a jestli za náma přijde. Chápeme se, jestli se nám ozve třeba nebo tak.
Takže zatím to vypadá, že fajn. Sice možná asi vážně mě opouštíš bez rozloučení. No co to je? Ale vypadá to, že fajn. Otevřem si ten. Romantika ženy, ano, se mu to změnili, nadšenec do zvířat, zamilovaný spojení dvou zvědavých srdcí, vypadá to, že z něj vznikne nádherná láska. Takže první krok máme, někoho jsme si našli, oťukali a vypadá to na dobrý cestě. Ani nevím, co bych chtěla, jako aby ta naše dcera dělala za vysokou. To vůbec nevím, jako je strašně moc možností, buď můžeme jít do, jakoby, do elektroniky, když se to tak vezme, alebo do umění. To se pak vás budu ptát, protože mě to jako ta otázka samotnou jako zajímá. Makanda, vážně, hlavně si to tady značkuješ. O můj bože, je to porod. No, jak je tam jiný barák, tak jak ještě pořádně nevím co a jak, tak je to takový náročnější bych řekla, že prostě jsem jako v chaotu, nebo v chaosu takhle jsem, je to úplně chaotický na mě zase, jo. Ale jsem spokojená, že jsem se přestěhovala, protože tady máme sníh, sice je to trošku nepraktický třeba pro ty mořský pany, respektive kvůli tomu, že mají jejím zima v té vodě, což nedivím se, takže asi uděláme nějaký. Rozhodl jsem se, že je ta správná chvíle adaptovat miminko, máte čas se zde a seznámit se. Tenhle ten týpek, to je náš hlavní z té smečky. On má při zadku dětí s nikým, koukala jsem se na ten rodokmen. Nemá tam žádnou ženskou, jo, takže to má při zadku lidí. Umřel mu teďka syn, to jsem říkala na začátku, a má dvě batolata, respektive batole, který jsme viděli na začátku této série, kterou jsme tam jako nechápali, kde se tam vzalo. A když jsem tam šla teďka po druhý, tak tam bylo další dítě. Nevím, s kým ho má. A ještě si adoptuje dítě. Asi skrz to, že tam ztratil tamto dítě. Nebo nevím. Hele, kde nám to volá? Co takhle vyrazit na rande? Jdeme na rande. Ještě s tím nechodíme, už mě zve na rande. Přesně tohle to jsem chtěla, což jsem ráda, že jsem někoho potkala, nebo že jsme někoho poznali tady, který nám to přesně splní. Takže si myslím, že jsme našli i budoucího manžela. Takže doufám, že pro sakra na vysokou, ať nám hezky. Hezky se oblíká, už na ty zelený boty, ale dobrý. Proč jsi oblečená sakra takhle úplně hrozně? Nebejt hodný, tak se zeptáme, políbit ta ruce, jasný. Jsme na rande, takže co sakra, kam mi ten kluk zmizel? On mě pozve na rande a pak zmizí? Já mu budu psát jenom SMSky, pokud se ozve, jsme moc velice rádi, pokud ne, tak je to parchant. No nic. Já to tady ukončím, trošku možná postoupím v jejich vztahu, uvidíme, ale nebudu za ním líst. To určitě dělat nebudu. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.